Čau, tady je zase Adam a teď jsme vyšli z domu dětí a mládeže ve Vodňanech a máme tady novýho hosta. Hej, ukaž se, ty debile. No, to je prostě nějaký shit, nebo jak se jmenuje, Andrej Schmidt, ano. Takhle, abych to řekl přesně a teď jdeme domů, jsme přišli asi přišli jsme ze školy a dneska hodláme natočit na zápase Frankol a informační, kde bude. Vole, čekejte! Kde bude papírek, tam budeme mít 10 homosexuálních slov, třeba, já nevím, pinto v čokoládě a takhle, takovýhle mrdací stiče. A potom se hodláme dělat informaci, prostě takový informační video, kde prostě bude například náš Facebook, naše facebooková stránka, možná, rozhodneme se, jestli telefonní číslo, potom se ještě rozhodneme, e-mail tam dáme, ale to je asi vše, a kdy budou vlogy a takovýhle. Čekejte, já se kouknu, jak dlouho to trvá. Čekejte. Trvá to teprve 2 minuty, tak budeme natáčet 5 minut. A teď nám do toho šustí, čekejte. Ono je to nepříjemný, když vám do repráku fouká vítr a když tady teprve dělají nějakou stavbu dementi. Úplně libová stavba, čekejte. Je to divný, když prostě proti vám jde nějaký člověk a vy se to... Tak proč ty nekecáš, ty vole? Řekni mi to. Nevím, ty vole, tak co to je za člověka? Nevím. Já nevím, kolik je 1+1, vole. Nebo jak počítá Cikan? Jevač. Vole, Žídan. Vole, ne to. Tak je to, já si sundám brýle. No. Ty vole. Tady toho já mám vlastně natáčet takhle. Jo. Nebo takhle? Ne, takhle. No, já si to před chvíli. Ty vole, tak musíme znova. Budeme natáčet takový film. Ten Jaggl tam bude. Bude to nehorázně černý bunkr. Já tam, to vám ukážu. Ten bunkr nebudete vědět, kde je. Vůbec. Nic. Kámo. Nic tam nebude. Nic. Všude jezdí auta, všude černoši, všude cikáni. Za kudy jdeš? Ale rozhodněte se, jestli máme jít tam, nebo tam. Ukážu vám cestu. Buď tamhle, anebo tamhle. Já souhlasím, že tam. Tak, to bude asi z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo a tady dejte like nebo dislike a to je všechno. Tohle bude druhé video, dneska budou ještě 2, to se na to nechci těšit. Tak čus! Řekni čus, debile.